Podívejte, co mám pro vás. Víš, tady mám pro tebe. Jo. Pojď sem, Nuna. No dej si, no. Tak, pojď sem taky. Pojď. No neboj. A kudy vás tam dostali? No. Pojď na, pojď sem, pojď sem. Pojď na. Šup. Jdeš, dolů. Šup. A jedna nej. Šup. Holky, šup, běžte. Hop. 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 Šup. A jedna nej. Šup.